Pičky to šíle. Mejlo, a proč mi kácet stromy? No, my jsme se ubránili, my jsme udělali 50. Ale proti komu? No, proti těm židovskům, proti těm židům. To je invaze, to je invaze do naší země. To je horší jak do Palestíny. To je debil. Teď do nás vejdou, nechci slyšet. Ať je demokracie. A děláme stropy, ne? To se zatáhne, vole, slinou, vole. Takže tady se jde kácet takzvaný posvátný strom. Já se tak strašně mrnu do toho prstu. Já ho úplně krvavej, ty na hovno. Ty nula, moment. Jdeme do Hobitína. Setne mi hlavy nulám. Tak jdeme. Počkej, já se vychčiju, moment. Počkej. Pojď ty kentaure! Tady vezmu nějaký malej. Co tenhle? To je moc velký. To je dobrý, vole. To je moc velký. Máš to tupý jak sviň? Nemám, vole. Nějaký Ten je mlaďouky. blízký, ty vole. Co tenhle menší? Tenhle malej. Na bacha. Tak bacha. Svíte mi. Pojďte takhle potřebuji svítit, ale nevidím. Pozor, Ivane. Bacha. No. Počkej. Počkej mi, vole, mě. To nepokosíš, vole. To jenom uštípáváš prostě. Já budu ten, co na krkým šlápne, nalitej volů, synáčku prsa, vašej jsou, severno si nasad, severní ruce, severní pěstí, nebudou svoji, blíží na náměstí, jsou pojednání, co ve přestání, stělí se a nedělaj, na vydírání, zkouší ho mačkat, já budu ten, co na krkým šlápne, nalitej volů, synáčku prsa, leží stolu, zejméno si napsat, sevřený ruce, sevřený pěstí, nebudou zvonit, ničím na náměstí. Špatný to bylo. To je strašně divný, víš si nejhorší? Že tady nebyla ta sloka. Že tam jsou dvě verze a jedna o půl minuty delší. Měl víš, že ji ukrad?
To by ani neříkej, že jí ukradli tam z ty Palestiny, ty vole. A když... Ne. Židi to byly. Ne. Ale jdi pryč od postele, kdo. Do prdele, ne!